Ranní mejdan. Jenom ranní mejdan na Fajn Rádiu má rytmus. Rytmus. Zdravíme tě, Rytmo, čau. Bude tam. Kazma a Bruno, ranní mejdan na Fajn Rádiu. Tak ma počúvaj. Já jsem ti minule vravil, ať už mi nikdy v životě nevoláš, prečo si to urobil. Ty ti to chci říct, protože dneska uplynulo 86 let od prvního vydání hodně kontroverzní knihy Mein Kampf od Adolfa Hitlera a to je věc, ke který ty by ses určitě měl vyjádřit, protože víme, jak brojíš proti rasismu, že jo? Hitler? To byl kdo? Takový zlej pán. Zlej pán? No, jakože samozřejmě Mein Kampf jsem četl, protože já obecně mám rád literaturu o kempovaně. Akože, ako si postaví sám, ako rozbalí spacák, ako si uloví rybu. Takže tieto knižky ja mám rád. Takže Mein Kampf si prečetl? To som čítal. Čítal som to 4-krát, nejsem ulovil tú rybu. Kdyby ses ale měl vyjádřit tomu rasismu a třeba povzbudit lidi, kteří jsou na tom podobně jako ty, protože ty o sobě prostě říkáš na plnou pusu, já jsem cigán. Já jsem černý. Jak bota? Akože mne je úplne jedno, jestli to je čierny, bielý, čo bolo čierne, jedné z biele, a čo bolo biele, som dnes ja. Dobre? Dobre. A samozrejme uznávam všetkých cigánov, ktorí sa dokázali vypracovať, co by som skázal všetkým rasistom, to, že som černoch, zo mňa ešte nerobí špatného človeka a kupujte mu nový album, ktorý vyjde vo februári a až si tento album pustí voľaký skinhead, tak ti garantujem, že mu z toho naroste afina. Co mu naroste? Naroste mu afina. Ešte to je afina? No afina, to sú vlasy. No to je to, čo ty nemáš, Bruno. Ja ti potkám na ulici, tak ti dám kopačku na hlavu, poskáčem ti po prsách a privážem tě za električku. Tak my zavoláme zítra, jo? Ne. Tak my zavoláme zítra, jo? Prosím vás, už ma nikdy neotravujte, smažte si moje číslo, lebo ak já se dožeriem, tak tam vlítnem do toho Fajn Rádia a všetkým vám tam rozjebem gebule. Dobré.